Dobrý den. děkujeme za výzvu. Každá výzva je pro mě motivace. To neexistuje, my si nemůžeme dovolit takovýhle harakiri. Já to mám místo prášku na spaní, takže abych aspoň usnul po takovým špatným zápase, tak si jedno dám. Nevím, jak to mám brát, jestli nám nevěřil, anebo jestli ho opravdu chce exibovat. Dostane ceres. Velký ceres? No samozřejmě. Tady se sa o svoje muslo. Moje muslo hrálo velmi dobře a tvoje muslo bylo trápné. Trošku citů do toho, do toho fotbalu. Děkuji, mějte se. Klapsi, Dobrý den, ahoj, zkušený lišák Miroslav Koubek přechytračil Briana Priského. Trpišovský si poradil s oslabenými teplicemi a to nejdůležitější analýzu od koučů bez má bude mít dnes na starosti Vilko. Ahoj. Ahoj, Johnny. A hned na začátek si můžeme říct něco, co pravděpodobně nikdo z nás neví, ale Vilko, jo, tak co pro nás máš za zajímavost z, našeho, z našich luhů a já co se týče fotbalu? Opět jsem si to dal takovou kvízovou formou a mm -hmm. nevím, v... Možno tu budeš ale vědět správnu odpověď, ale jsem zvedavý. Víš, mi povedať jméno uh, slovenského, ale možná rodáka zo Slovenska, ale tak byly to i časy československé, který trénoval Barcelonu okrem jiného. Tyjo. Mám pocit, že jsem něco takového už někdy slyšel, ale nedám to dohromady teďko. Takže jsem s tím. Ferdinand Daučík. OK. Je vlastně slovenský rodák, který se narodil v Šahách, v Šahy. Uh -huh. a v tom čase teda to byla ještě součást rakúskou horska. Samozřejmě po první světové vojně teda už nastoupila na scénu Československá republika. No a on vlastně po druhé světové vojne uh, reprezentoval okrem iného i Barcelonu. Vyhrál dvakrát titul majstra Španělska v roku 1952 53 No a okrem iného potom trénoval aj napríklad Atletico Bilbao, s ktorým taktiež vyhral titul. S Bilbaom vyhral i dvakrát španielský pohár, trikrát vyhral španělský pohár aj s Barcelonou. Trénoval aj Atletico Madrid, Betis Sevilla, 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 Real Zaragoza. Takže aj takéto manažerské klenoty má Slovensko, alebo ak chcete Česko-Slovensko. paráda, tě. tak já jsem netušil, ale rozhodně zajímavý jméno, že vždycky tak nějak uh, máš jako, znáš ty jména, který měli nějak ten velký přesah, prostě jako Bicana, Masopusta a tak dál, ale, ale to jméno mi nějak, mi nějak mi asi uniklo, no. Mm -hmm. Jinak, čo se týká uh, potom aj pána Daučíka, tak vlastně už tam mal nějaké to jméno a vlastně Daučíkov švagor uh, pomohl Ladislavovi Kubalovi s príchodom práve do Barcelony. Ladislav Kubala, tak meno, které je spojené s Barcelonou. Tam už sú ale tie korene také trošku aj maďarské, by som povedal. Takže Slováci mi pána Kubalu nejako neberieme, že je náš. <laughs> <laughs> no ale presunieme sa už zo slnečnej Barcelony asi těž do poměrně slunečné Prahy a máme tu vlastně zápas Slávie-Praha s Teplicami, který teda skončil výsledkom 4-0 pre Sláviu-Praha, která se tak teda rozostredala před zápasem s AC Milano. Johnny, tak ako nejako hodnotíš ten prechod z toho velkého zápasu na tu ligu a má vlastně Slávia šancu uspět proti tomu AC Milánu po tom, co si vydal vlastně v tomto zápase? Uhum, tak uh, ten zápas byl úplně o ničem jiném, když asi bychom tam mohli najít nějaký, nějaký prvky, které by se třeba mohly ukázat i, i v té odvetě proti AC Milan. A tak nějak celý ten zápas uh, byl uh, ovlivněn vlastně návratem Matěje Juráska do sestavy, který vlastně chyběl uh, od, za, od října uh, toho minulého roku. Uhum, přesně tak, on tam dal vlastně dva krásné góly poza šestnáctky a tím vlastně ten zápas víceméně rozhodl už během prvního poločasu. A pak už mohla, mohla Slávě um, jako využít i těch odkrytějších míst, které potom teplice nabízely díky tomu, že uh, už ten zápas uh, jako už neměl moc co ztratit. Takže pak už to ještě uh, hezkou akcí vlastně dokončil Valem a úplně v úplném závěru Jurečka uh, vlastně uh, dával na konečných 4-0. Ale uh, právě uh, co jsem, co taky, jako moje postřehy z toho zápasu, tak když to vezmu úplně odzadu, tak Staněk zápas to zápas mi přijde jako fakt obrovská posila v tom, jak působí, že jednak tu rozehrávku zvládá, jak se, jak se o tom mluvilo, jestli, jestli, bude dostatečně dobrý nohama, tak to, to zvládá, ale ten je, jeho největší asset, prostě to, co přináší slávy, je právě ta klid, ten klid, který už jenom to svojí přítomností prostě vyzařuje sbírá prostě všechny centry, nedělá nějaký zbytečné chyby a přijde mi, že ještě není úplně na svém stropu, takže kdy vlastně v Plzni i v těch evropských zápasech často on dokázal ty zápasy jako vyhrávat sám, i když to jako přeženu. Takže tohodle doufám, že se dočkáme třeba už příští týden proti Mlánu. Potom Vlastně v té obraně tak nastoupil Diouf, tím, že vlastně on nebude moc hrát proti AC Milan, tím, že se vykartoval. A, a tak nějak jsem si dohledával, tak on měl disciplinární problémy už v Norsku, že, že tam častokrát právě dostával zbytečný žlutý karty i červený, že, že je takový ještě nevyhraný, že ono je pořád ještě 19 let, šo? Takže to je, je možný, že z toho ještě vyroste. Nicméně tady bylo vidět, že je jako takový občas jako přemotivovaný, ale, ale jako. Zvlášť dopředu mi přijde jako fakt hodně dobrý a, a časem, časem z něj může být další jako hráč, který bude půjde za velký peníze ven. A to to samé se může asi říct i o, o těch dvou křídelnicích, který, který teď vlastně Slavě mohla postavit díky tomu, že hrála na čtyři, čtyři, čtyři obránce. A myslím si, že jim to svědčí, že oni vlastně i ty největší úspěchy pod Trpešovským tak hráli právě na čtyři vzadu, ty jejich jako památní jízdy Evropou takže přijde mi, že uh, vlastně díky tomu může Slavě využít všechny ty své uh, síly a jedna z nich jsou právě jako uh, líp využitý kdy křídelní prostory a ať už vlastně Jurásek jako takový to typický pravý křídlo, levonohý uh, dokáže prostě se tam hezky jako zainvertovat, má dobrou střelu, technicky na tom výborně a na druhé straně vlastně valem, a, tak i když slávě těch křídel nemá moc, tak si myslím, že vlastně v tomhle by měli nastoupit i proti tomu AC a mohlo by to mohlo by to vít, a, nebo mohlo by to minimálně jako potrápit, a, potrápit obranu AC a, a doufám, že to taky bude. V prvom zápase jsme viděli vlastně jako Slavia přistupila k tomu zápasu, Myslíš, že tu bude něco zo strany Slávy, čím by možno mohli překvapit AC Miláno? Inak AC Miláno teda zvládlo svůj víkendový zápas, aby jsme se k nim nějak dostali výsledkom 1:0, keď vlastně porazili Empoli, tak má něco a podle tebe tak prichystané na tajnáša, čím by mohla překvapit? Okrem já ja očekávám samozřejmě výbornou atmosféru, taky ten 12. hráč, asi zafunguje, to je asi každému jasné. Uh -huh. Jo, tak rozhodně atmosféra v Edenu a už i a samotné výsledky Slávě Si myslím, že, že jako na domácím hřišti by mohly být výrazným takového kap nebo i že můžou jít vlastně sebevědomě do toho zápasu. Plus samozřejmě to, že už si vyzkoušeli na Sanceru, že se proti ním hrát dá. A když využijou i nějakého jako liknavějšího přístupu, který jsme občas od AC právě viděli, tak by je mohli vlastně jako zaskočit od začátku. A kdyby se jim ještě podařilo dát gol, tak už by jako zase ještě víc pracoval ten stadion a hnal by je dopředu a mohlo by to být dobrý. Ještě a další taková jako naděje je ten zápas AC proti Ren, ta odveta, kdy oni vlastně taky v prvním zápase se tam dokonce vyhráli, že o 3-0. A pak ten druhý zápas prohráli. -3, myslím. Jo, ten druhý zápas prohráli, prohráli 3-2, myslím. No. 3-2, ano, 3 -2. A, jo, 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 jo. Mhm. A to, to, nastoup, to nenastoupilo v nějaké jako okleštěné sestave výrazně. I tam vlastně měli, měli výraznou tu část sestavy podobnou. Takže myslím si, že tady z tohohle pohledu Slávě šanci má. A ještě to možná utvrzuje taková ligová statistika, že Slávě fakt jako na tom domácím hřišti třeba v posledních třech domácích zápasech má 11 gólů. A fakt je to tam jako žene, ženou ty tribuny, i, i ty ligové zápasy bývají vyprodaný a, a, ta atmosféra bude ještě víc umocněná právě, právě tou Evropou. Ještě... Okay, tak my budeme, my budeme, nahrávat vlastně podcast o Premier League o čtvrtok a tam se právě určitě dotkneme i té Slávě aj keď to hmm. není vysloveně o Premier League, ale využijeme ten čas toho Premier League podcastu na to, aby jsme se, že bychom jako promptně zareagovali na úspěch, alebo případný neúspech, teda či u slaví, alebo Sparty, respektive je Plzně. Hmm. Tak... A jenom, mě ještě vlastně tím, že jsme to nahrávali právě přímo potom, tak takhle zpětně máš nějakou jako Zajímavost nebo nějaký postřeh, který by si k tomu zápasu chtěl doplnit, třeba, co si se, ještě, nevím, po, po, po tom, co by si zachytil, takže jsme vlastně neměli úplně šanci všechno postihnout v tom čtvrtečním díle. Já jsem se len popravdě robil na to nějakou samostatnou reakci, jsem ti nějak dal ty, a i tvoje myšlenky jsem trošku vykladal, svoje myšlenky jsem <laughs> si tam podopisoval a nemám nějaký konkrétní point k tomu zápasu, ale opravdu to tak celkom bleskovo dobře uh, rozobrali v tom prvom, ale výkon AC, možno od ten jsme se až tak nejako, akože nezakopli, tam jsme mm -hmm. jenom spomenuli, že to možno nebolo až tak dobré, tak výkon AC mi možno dává ještě väčšiu šancu, ako, uh, ako se možno predikovali v tom samotnom podcastě, protože, když jsem se zpětně pozrel na to, ako hralo AC, ako hralo AC cez víkend proti Empoli, tak mi to opäť nepřišlo ničím výnimočným, a ničím špeciálne, čím se len potvrdzujú tie slova, které som rozprával, že Slavia má ďaleko hratelnějšího súpera ako, ako právě práve, Sparta. Viděli jsme cez víkend, čo sa udialo v Premier League, tam moc nechceme teraz ísť, ale viděli jsme, uh co -huh. sme, čo sa tam udialo, s akým týmom a v akej zostave. Takže to by som možno vypichol, že je tam šanca aj skrz to AC, ktoré ani zďaleka ale hovorím ani zďaleka něj tak dobré. Plus sláví hra s 11 hráčmi. To je dost mm -hmm. důležité. <laughs> ano, to, to by mohla být velká změna. <laughs> a je a možná, velká se tam, změna. Je, možná se tam ukázal, že pioli není úplně nějaký taktický mastermind, že, že no, je to uh, jako slabší kouč, když vezmeme jako ty kluby. Tu center, tu no, individuální Rafa Přesně, že je to jenom na těch individualitách. Takže když se podaří slávy jako vynulovat, když to bude jako samozřejmě hodně složitý, uh, nebo otrávit jim to jako hráče jako Leo. Uh, až jedu, čo tak... mimochodom jde. Uh -huh. Otrávit Rafalia ide. Víme, že to je uh -huh. hráč, který často je okomentovaný slovami, že hrá dobře, keď se mu chce. Často působí bez záujmu, často působí frustrovaně, někdy se nevrací a někdy fakt nemáká. Hmm. Ale samozřejmě keď sa mu chce, alebo keď má náladu, alebo keď dostane nějakou dobrú loptu, alebo se dostane do zaujímavej príležitosti, tak up, už potom je to veľmi náročné ho bránit vy sme ten čtvrtý gól, áno, tak tam, hmm. on zrobil ten gól, to už tam ta do, dorážačka, neviem koho to bola. Bol to pulišič? Obra, bol to pulišič? No pulišič, ano, pulišič dával. Bol to hmm. pulišič na 4-2 tak to no. už bolo len také, no formálne, té hmm. tej akcie. Takže určitě Rafa Liao za mě uh -huh. klíčová postava A ještě, na, ještě, mám, jeden mu to. Yes. ještě mám jeden takový point, uh, vlastně jako ten ezoter ezoterický přístup k fotbalu, mm. nějaké jako uh, paralely a, a znamení a tak, tak vlastně doufám, že nastoup <laughs> nastoupí, nastoupí Simon Kier, protože on vlastně hrál uh, proti Zasevíu. se Hra za Sevillu, vlastně když když slavě to byl jeden z těch nejpamátnějších vlastně zápasů, uh, co Slavia dokázala zvládnout. Takže je otázka, jestli nastoupí zase opět on, anebo vlastně ty navrátivší se stopeři, ať už to bylo o Čao, Kalulu nebo Tomory. Tak, uh... no tak já na tyto věci neverím, takže No jasný, ale Za mě chci, může že by mě, že by minimálně by, by, by ho to mohlo znejistit takový jako dejá-ví, že, že by zase to, to ztratili, protože i tam to bylo takový dost na hraně, že vlastně to, to potom lámali až v tom prodloužení, takže mm -hmm. nějakou podobnou noc určitě by jsme se asi užili a doufám, že i když to třeba nevíde, takže půjde o nějaký jako super zápas a že se to minimálně zdramatizuje. Mm -hmm. A ještě jenom Už vidím, teda... jako, už vidím no. jako Kieru robí chybu a Johnny <laughs> potom pově, že ho zaklijal. Yes. <laughs> No, dejte na mě, no. <laughs> Ale bude ještě... hrát Kier, čistá jednotka. <laughs> a, a ještě teda se může vrátit k těm teplicím, tak, protože teplice začínají být relativně vlastně, uh, populární, tak aby jsme je úplně tak neodbili, uh, tak vlastně pro teplice to byla první jarní porážka, byly hodně oslabené, protože vlastně nemohly nastoupit hostovačky ze Slávy a zároveň tam měl vlastně zraně, dost zraněných, plus to, že umocnilo to fakt, že vlastně na lavičce měli jenom šest hráčů na střídání, takže, takže tak, plus vlastně chaloupek už teda nastoupit mohl, i když už vlastně přestoupil formálně do Slávy a zůstával, ještě zůstává v teplicích nejární část, a právě uh, to, ta popularita souvisí s tím, jako, že i v Edenu se teď trošku zrcadlilo vlastně ten marketingový úspěch. Protože v sektoru hostí tak uh, před nějakým rokem a půl, tak mm. bylo 40 teplických fanoušků, a uh, vlastně tenhle víkend tak už jich bylo 400. krát 10. Yes. Yes. <laughs> Takže, takže z tohohle pohledu jako super úspěch, nebo že se vlastně i těm menším klubům daří, daří vlastně lákat ty, ty fanoušky na svoje stadiony. Ani je to právě kvůli tomu, že je to na Slavii, že chceme si pozet těch no, hráčů, kteří hráli proti Jácečku? No tak jsem říkal, před rokem a půl tak Slávě nebyla jako o moc horší a bylo jich tam 40, takže... Nebo si povedal, že Těplice se stávají jako tak jsem si no ano, pítal, ale... Že aký, je, aký je, důvod? Jo, oni On vlastně práce, mají práce, vedení a tak dále, ale Jo, vlastně dlouhodobě tak český kluby neměly úplně uh, v oblasti zájmu nějaký jako svůj marketing nebo tak, pořád je tam mělo tak jako setrvačnost a příliš se o to nestarali a vlastně právě před rokem a půl, myslím, takže tam mají vyloženě jako fakt jako marketingový oddělení, začaly víc pracovat uh, s fanoušky, mají vlastně nový logo, taky nějakou, jako novou identitu, uh, nějaký větší servis při těch při tom jako match day tak uh, oni byli jako takovými průkopníky spolu vlastně s těmi, uh, s těmi největšími týmy jako Slavia, Sparta, tak vlastně mezi těmi menšími, tak rozhodně teplece jsou v tomhle nejdál. Mm, okej. Okay. A Plzeň samozřejmě, to, to nemůžeme samozřejmě, ty taky jsou zase mnohem dál díky tomu sportovnímu úspěchu, ale vlastně u to o to zajímavější, že vlastně nějaký výraznější uh, sportovní úspěch dlouhý roky jako neměli, že by třeba postoupili do Evropy nebo tak a přesto vlastně se jim dařilo jako spopularizovat ten fotbal na natolik, že uh, ty lidi o to mají zájem. Mm -hmm. No, ty jsi tak už trošku premostil právě k tej Plzni, která porazila Spartu Praha 4-0. To je asi nejzásadnější výsledok celého, celého víkendu, minimálně teda toho československého, aby jsme byli nějak korektní. Uh, Sparta teda si neprešla velmi dobrým obdobím, mají tam uh, vlastně remízu Slavy o 0-0, potom následně ten výprazok Liverpoolu, který jsme teda rozoberali už. No a teraz je tu vlastně, bych som že debakel uh, od Viktorie Plzeň 4-0, čím se teda ten náskok zužuje už iba o jeden bod v rámci, v rámci ligy, práve před městským rivalom Sláviou. Tak Johnny, čo se v tom zápase udialo? Vieme, že Sparta bol tam vykartovaný teda například napríklad Presiado, čo som tak postrehol. Mm -hmm. bolo, bolo, bolo tam zopár i těch aj tých hráckých změn tak urobilo toto taký efekt, alebo to prostě bola herná kvalita plus samozřejmě a i vyloučeně Krejčího. Uh -huh. Myslím, že tak nějak všechno dohromady. Vlastně bylo to mm -hmm. až sedm změn oproti Liverpoolu. Yes. Uh, s tím, že teda podle mě nejvýraznější ztráta, nebo takový dva nejvýraznější postavy, který jako, na kterých je Sparta závislá, tak mi přijde Kajrenen ve prostřed, prostě jako takový ten mozek, mm -hmm. mozek kolem kterého se to točí a i prostě všechny ty uh, naše oblíbené grafy těch přihrávek, tak uh, i systematicky jako většina akcí jde, jde právě přes něj. A Presiado jako ten jako super hráč na pravé straně, což je o to horší, že tam zkrátka nemáš ty, jako kvalitativně lepší náhradu. Mm. Ale i tak si myslím, že vlastně ten prostředek byl horší, protože kvůli tomu Sparta musela měnit herní styl, zatímco Vízner je vlastně jako, když to hodně přeženu, tak jenom horší Presiado, ale typologicky vlastně stejný hráč. Takže hmm. tam se jako nic moc neměnilo, jenom vlastně jako bylo vidět kvalitativní úpadek, zatímco ve prostřed byly vlast... chyběla ta kreativita Kairinena. A tím, že nastoupili vlastně ti dva nejméně kreativní středáci, Lači a Sadílek, a tak to nebyla úplně dobrá kombinace. No. A možná... Tam toho chyběla je Kuchta, Birmančevič, uh -huh. a zdravotně a zdravotní teda ještě Pavelka, Pešek a Sorensen. To jo, s níž vlastně Serencen je, je, je jenom ten jeden hráč, který a, hmm. je v té rotaci často. Hmm. Ale uh, jinak vlastně k tomu zápasu, tak uh, přišly mi tam hodně výrazných postav uh, vlastně z Plzně. Uh, ať už to je teda všem neoblíbený, to máš chorý, ale mně se líbí fakt jako čím dál víc. Protože možná i to, jak ho všichni nenávidějí, je další vlastně argument pro to, proč bys ho chtěl mít v tom reprezentačním týmu. Protože když hmm. máš jakoby ty, tyhle jeho schopnosti, které prostě ti soupeři nesnáší na svoji straně, tak to zkrátka jako může, může znamenat. Ocení, ano, ano a vlastně v tomhle zápase tak se podílel na, na to prvním gole tím, že to byl takový jako hokejový gol, že vlastně červ vystřelil zpoza uh, spoza 16 a on to vlastně jako bě, jel, uh, běžel do, dorazit a vlastně na dvakrát to tam dokázal doklepat. Mm. Uh, my Slováci tomu hovoríme, že na Hanzuša. No, ano. Já, já, já si pamatuju vlastně <laughs> Hanzuš. že je to je na mistrovství, jak tam vždycky prostě stál ten obří chlap před brankářem a jen to tam do, vždycky do to, No, tak tak? <laughs> Můžeme tak. Môžeme to zavést do, no, do naší terminologie. <laughs> okay. Fotbalové góly na hanzuša. No, pojďme dále. S yes. No a s tím, že na 2-0, tak vlastně svým prvním golem dával Suare, vlastně posila z Vyškova. To je jinak moc, moc pěkná linka vlastně mezi Vyškovem a Plzní, protože kromě vlastně těch hráčů, ať už to je vlastně stoper dvech, který se výborně vlastně propracoval do základní sestavy už na začátku sezóny, teďko se chytá Suare jako na tom levém wingbacku a vlastně ještě přišel Mecoko, kterého jsme ještě neměli úplně možnost vidět, nějakým že jako, že by tam měl nějakou velkou minutáž, takže snad třeba vyjde i ten a plus je tam ještě vlastně uh, asistent trenéra Jan Trousel, který dělal předtím hlavního trenéra taky ve Vyškově. Takže vidět, že to propojení jako funguje uh, hodně zajímavě a v tomhle, to, tohle myslím, že může zajistit docela slušnou stabilitu i Plzni, jestli, jestli se jim podaří tuhle tu linku uh, vlastně udržet a ještě když do toho uh, dáme postavu uh, Říčky, že jo, který přišel se svými konexemi na zahraničí, tak vlastně i když Plzeň bude finančně ztrácet za tu první dvojkou, tak to může právě jako tím hledeme tomu v osobnostními vztahy s jinými kluby a prostě i po Evropě nahradit. A vlastně i ta výměna staňka za Červa s Valentou, tak vlastně i v tomhle zápase dá se říct byla klíčová. Protože takový hlavní prvek toho, toho zápasu, jak vlastně Plzeň přehrála a přehrála, a přehrála, Spartu, tak to bylo vlastně zase ve, ve, ve prostřed hřiště podobně jako v prvním poločasu poharového zápasu proti Slávy, kde, kde tam a, bylo vidět, že vlastně to jako úplně nestíhají pokrýt ty Spartěni, tak a, tady bylo vidět, že Plzeň vlastně tam kekal, kekal s červem ještě vlastně přidal Valentu, plus se tam ještě stahuje Schulz a, a, tím vlastně jako zase přehustilo ten střed hřiště a, a, tím dokázali skvěle vlastně a, ucpat ty mezi prostory, do kterých si a často vlastně jako efektivně jsou schopni seskakovat i křídelnice z party. Uh -huh. Ak se pozme na tu tabulku, tak možno opět takhle trošku paralela s našou oblíbenou Premier League. Uh, možno na první pohled se zdá, že v boji o titul teda jsou iba dve mužstva. Pán Prisky se vyjadřilo, že to pravda není a je Plzeň, tak ako ty to vidíš tak objektivním Objektívom <laughs> pohledem? <laughs> Je toto skutečně souboj trochu mustil, alebo je to iba mezi Spartou a Sláviou? Je to mezi, je to mezi Spartou a Sláví, ale může vlastně Plzeň rozhodnout o titulu, protože i Slávy ještě jde do Plzně v té základní části a potom ještě každý s ní bude, bude mít zápas v té v nadstavbě. Takž, takže, v tomhle to může hrát Plzeň jako velkou roli, ale nemyslím si, že by jako první dva týmy ztrácili tolik, aby se tam Plzeň dokázal ještě dotáhnout. Že? Jo? To je 8 a 9 bodů. A yes. Ale tak si tam... podal, že vzájemné zápasy. Ano. Dva proti Slaví, hmm. To už máš iba tři, Samozřejmě. <laughs> jo, tak takhle je to, <laughs> to je jednodušší. Ta mate... To je tak také to naše matematika. Klasická, a Automatické vieš, tři no? body, no. No, vyhráš dva vzájemné zápasy, už je to iba tři a stát se může hocičo. <laughs> Neplatí to, to, Nebude no. to platit? Uh, asi ne. Jako pozemci to, tohle souboj o titul prohrálo už dávno a bylo by jako velký, muselo by to být jako kolaps hned dvou top týmů a nemyslím si, že, že by to nastalo, zvlášť když vlastně teď Sparta je už víceméně vyřazená, takže bude hrát vlastně krom poháru jenom ligu. Ještě u té slávy teoreticky by tam mohlo dojít k nějakému posunu, kdyby, třeba byly, kdyby se jim teď podařilo postoupit a museli by tříštit síly mezi, mezi ligou a, a evropskými poháry. Takže že by vlastně je, dokázal ještě přeskočit aspoň tu Slávii, ale mm. fakt, fakt by musel přijít nějaký velký kolaps. Jenom teda doplním ještě, než teda mě zahltíš nějakou další otázkou. Tak třetí gol mi přišel asi vůbec jako nejhezčí akcí, protože vlastně tam červ, který se mi teda jako hodně líbí za, za, za tu jarní část, jako ta, ta nová posila vlastně, která skrz Slávii, ale vlastně hrá letos za Liberec tak právě šel do Pozně, On tam by bojoval míč, přihrával, chodí to pustil mezi nohama a Schultz vlastně to, to už měl víceméně jako se vybíral, kam, kam, bude střílet, takže uh, to, byla, to byla pěkná akce. A i ten i po, poslední vlastně to byl takový FIFA gol, že vlastně Soare tam dával takový jako uh, krásně, jako, on to vlastně i chorý v rozhovoru potom nazýval bochánek a na zadní teči to tam hezky uklidil, no, uklidil právě chorý. No. Takže hezký výkon. Ne, ani nepřeceňoval bych to z pohledu Sparty, protože jak jsme říkali, tak je to velká, velká ta rotace. Můžeme tam mít nějaký jako faktor únavy, ale zase u, u těch ostatních hráčů, kteří hráli, ale ne, ne, nedělal bych z toho nějakou velkou vědu. Myslím si, že se Sparta zase chytí a bude, bude ty body sbírat pravidelně. Proč podle tebe nastala ta rotace? protože hmm. do toho zápasu na Liverpoole, vím, že že o nějakou prestiž, o něco, ale pojďme si upřímně šance Sparta moc nemá, tak nebylo lepší to prostě risknout a dať tu fulku právě proti pozdní v boji o titul. Hmm. Rozhodně se to jako napízelo, no, a přišlo mi, že to jako celkově trošku prokoučoval. Jednak že nedokázal už v průběhu toho zápasu vlastně zareagovat na to, že ho Pozděň přehrává. A ani to, že hned na začátku postoupil právě pro sestavu, která, ještě bych to možná řekl jinak, on vlastně po těch zápasech se sláví, a vlastně proti Liverpoolu, tak řekl, že jak Slavě, tak Liverpool jim prokázali respekt, respekt tím, že nastoupili v silní sestavě, anebo že zvolili nějaký defenzivnější přístup v případě Slavě. Takže teď mi naopak přijde, že Prisky neprokázala respekt Plzni a vymstilo se mu to. Že, mm -hmm. že ani takticky podle mě nebyla Sparta dobře připravená na to, co proti ním bude Plzeň hrát. A, takže tady ta prohra podle mě jde hodně za Priskem, a, jedna která zvolenou sestavou, a za druhý tím, že na to ani dokázal potom zareagovat. Mm -hmm. Dostali jsme tu konšpirační teorii, že Priske si verí na Liverpool, že tam bodovala Manchester <laughs> United. může, může Myslí, být... že je to reálné? <laughs> No, tak víš co, víš co, dáš rychlý dva góly a pak už se může stát cokoliv. <laughs> je to tak. <laughs> je to tak. A hlavně Liverpool bude těž rotovat no, tom jasné. zápase z o City. Takže je tam nějaká teoretická šance. Jako hodně teoretická, čtyři góly. Jo, jo. I kdyby pak nastoupila juniorka, tak nevím, jestli, jestli by to úplně zvládli. Raz jsme to už vzpomínali, že musíme někdy urobit ten díl právě s tými fotbalovými klisšemi tými frázami no. velmi dobrá fráza je, že míjí kula ty, stáča muže A když nevystřelíš si... na bránu, tak nedáš go? Je to tak <laughs> <laughs> Michael Owen. <laughs> Každopádně a jsme byli taky trochu serióznější teraz. Tak jako reálně, alebo s čím podle těba teda má i do toho zápasu na ten slavný Enfield. Prostě je to velký zápas, je to velký fotbalový sviatok, ale ten scenár asi už nějako nezmeníme, lebo ten osud už jednoducho nejako nezmeníme, tak čo ty nějak očekáváš od Sparty, že jíst tam s Fulková Předviesa, možno to nějako pomůže nevím, těch hráčů v budoucnosti lepše speňažit, alebo tam ísť, trošku už dát šancu jiným hráčům, hej? A ako to ty vnímaš, že s čím tam teda ísť, S jakým posolstvom? Já ja myslím, že přesně tak to bude, no. Bude tam prostě co, nej, co největší jako co nejlepší možná sestava. Možná trošku uh, nebudou až tak jako hrát tak naivně jako, jako na letný. Uh, bude tam malinký, malinký odstup, aby to toho nebyl další debakl. A čekám takový ten jako pohodový zápas, u kterého, nevím, můžeš žehlit nebo něco takového. A vlastně to ani nebudeš úplně vnímat, kdy, když to takhle přeženu. No, že, že, Aha, že to, to se tam... můžu žehlit. okej, okay. yes. Já jsem se, že, že Sparta bude moct yes. Žehliť. jako jakože nějaké průsady. Ne, tak takový okay. to, že, že... Uh, prostě nevím, že ženský prostě žehlejí nějaký telenovely a ani to nemusí vnímat, tak podle mě takhle jako nezajímavý zápas to bude. Bo, bohužel se jako očekávám něco podobného. Že tím, že tam... Liverpool bude kontrolovat zápas a zpátu Spartu k ničemu nepustí, ale zároveň Liverpool nižně nepredvedě. Mhm, uh -huh. Něco takového si myslím, se že zmíli. z toho bude. Snad, snad, to bude aspoň jako nějak koukatelný, ale mám z toho takový pocit, že občas tyhle ty odvety, kde už je to rozhodnutý, takový bývají. Ale ale, ale na druhé třeba, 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 třeba straně, V Liverpoolu bude určitě velká fanouškovská skupina s partianou. Je to přece jen zápas pro někoho možno raz za život. Pokud je tam možná nějaká motivácia, snaha ukázat se. A když jako vrávim, je to už vopred rozhodnuté, tak možno i tento aspekt, by tam nějak zohral tu úlohu, že přece jen ty fanoškové tam jdou. idu hráč na Enfieldě, to je hmm. prostě splněný sen pro veľa hráčů, prostě hrát tak velkom, skvelom, historickom štadióne, Akože něco by tam mohli. Já bych som popravdu jinak, jak jsme hovorili, že v tom uh, prvom zápase to bylo také pre diváka, tak možno právě v té odvětě bych som uh, ocenil pre diváka. Určitě uh -huh. jako, by... se o to měc, Sparta bude snažit. A keď samozřejmě by to mohlo potom skončit, že keď člověk pozrie na výsledky o dva roky, pověsit. si ty kokos, tak ta Sparta dostala 20. Hmm. Ale jak to vezmeme z nějakého krátkodobého hľadiska. Uh, takého, že co chceš, aby to mužstvo předvědlo, tak už keď taky to výkon doma, tak i vonku by to mohlo být uh -huh. také trošku zajímavější, jako dávalo by mi to zmysel, tak už jo, tam, nejde. Oni tam s tím určitě pojedou, no. ale nevím, jestli, jestli Liverpool taky bude, vlastně, on, oni na té letní se tomu taky dost přizpůsobili že a vlastně nechali to být tak, aby to bylo jako nahoru dolů. Ne, ne, přišlo mi, že se velkou část toho zápasu snažili nějak jako výrazně kontrolovat ten zápas. Ale uh, známe Liverpool, víme, jak se snaží rád Sparta, takže uh, z tohoto pohledu teďko se mě vlastně i trošku znejistilo, možná to bude vlastně uh, podobná divočina, protože uh, je vidět, takže že... Mají si všichni fanoušky odložit to, že je radši na středu, asi, asi Alebo na pjatok? <laughs> Nebo na úterý, když Arsenal vyhraje 5-0 proti Portu. Dobré. <laughs> tak ale... radši v pátok. <laughs> Ale uh, vlastně ještě k, uh, k tomu, k výrazní postavě, ať už tohohle zápasu proti, uh, proti Plzni, tak i v tom Liverpoolu, že byl trošku jako negativní postavou Petr Vindál jako brankář, tak uh, u něj je novinka, mm -hmm. že tady uh, už je tady permanentním Spartanem, tím, že byla uplatněná obce podobně jako u Birmančeviče, s tím, že vlastně ještě yes. předtím Sparta prodloužila Hraslína, takže už má z tyhlety klíčový muže uh, si uh, pojistil na nějaký, nějaký další čas. A ještě jedna zajímavost: k Tý plzní, že Sparta teprve po čtvrté v historii České ligy prohrála o čtyři góly. Jo, je to rekord. Měl jsem to a, a ještě teda asi nemůžeme opomenout tu situaci té tady... čer červené karty. OK, OK, Po v červené kartě, se se potom posunout dál. Jo, jo, jasně, jenomže. Uh jsem tak nějak viděl nějakou analýzu toho, kdy dostává právě Ladislav krejčí karty a on, <laughs> a on jako není úplně nebo je známý, že o tím, že je takový agresivnější vůči rozhodčí nebo tak, ale on ty karty za to nedostává. On dostává fakt karty za ty herní věci, kdy, kdy přichází pozdně, pozdě do, do těch soubojů. Možná se to dá jako zobecnit, že, že v těch, že při vyšším tempu jako trochu nestíhá, zvlášť vlastně na pozici stopera, kdy, kdy občas mu tam někdo uteče takže možná se trošku nabízí, kdyby mu vyžel nějaký ten přestup do zahraničí, jestli nebude konkurence konkurenceschopnější, spíš v záloze, než na tom stoperu. Ale mm -hmm. to je samozřejmě otázka. No. A zároveň to byla teda osmá červená karta pro Spartu, takže z tohohle pohledu to není úplně lichotivý pro Spartany. Rozoberali jsme už právě tu Sláviu a Spartu a jejich pohárové povinnosti, ale vím, že je trošku v pozadí, ale je Polzeň má pohárové uh -huh. povinnosti. Vieme že se so Ženevou teda remizovali 0-0, ty už si vlastně v minulém podcaste rozprával, že je to náročné prostě, tam hrát, ale že doma by to mohli uhrať, tak čo prezmenu toto vítězstvo pozne hovorí o ich šancích proti Ženeve. Uh -huh. uh, myslím, že se dost ukázalo, jak je důležitý Pavel Šulc On dokáže být fakt permanentní mm -hmm. hrozbou pro jakoukoliv obranu a on vlastně ten první zápas nemohl hrát kvůli kartám. Nemohl takže tohle podle mě bude ta klíčová postava, která by to mohla rozhodnout, plus samozřejmě domácí prostředí a v kombinaci s tím, že naopak ve venkovním prostředí servet není úplně nejsilnější, takže tady očekávám pod postup a myslím si, že by bylo zklamáním, kdyby, kdyby Plzeň nepostoupila. A ještě pro ještě se vrátím k tomu zpět, protože jsem jasný, že v komentářích se bude objevovat to, že se bude spochybňovat vlastně to, že Krejčí dostal tu druhou žlutou kartu, že to byl jako takový soft zákrok na, to, aby dostal druhou žlutou. Ten první si myslím, že byl jasný, to byla jako, podobná situace a při té druhé mu jako nepomohlo, že těch zákroků tam jako víc a do těch soubojů chodí fakt nešikovně. A i když to chodí přihrál, tak zkrátka mu to nohu trefil a jako neměl možnost hrát míč. No. Což, i když jsem se potom díval na nějaké jako komentáře od rozhodčích, tak je to sice přísnější trochu, ale jako splně to kritéria pro toto udělat, protože jako neměl možnost hrát míč. Použijeme fotbalové kliše, obhájí si to. Ano, ano, přesně tak. Tak pojď dál. Máme tu teda ještě další zápas, a to je vlastně duel mezi Baníkom Ostrava a Sigmou Lomouc. To dokonca přišlo až ku mně, uh, Priznám se, až z uh -huh. Slovenska. Už je to blízko uh, hranicí. <laughs> ale <laughs> hlavně kvůli tomu, že jsem nějak zaregistroval na internetoch kritiku na trenera Pavla Hapala. Uh -huh. Že, kritika, že to, už došla... kritika už došla až na Slovensko. Kritika už došla až na Slovensko. Já jsem si potom nějak dohledal uh, ty štatistiky a podobně a vlastně jsem zjistil, že uh, Baník nevyhrál doma od 23. septembra. Hmm. Čo je dosť dlhá doba. Navyše to možno nejako môže nútiť fanúšikov baníku, aby chodili na vonkajšie zápasy a robili si také tie víkendové výlety po Česku, keď chcú vidieť svoje mústvo vyťaziť. Takže, Johnny, čo máme k tomu zápasu? Baník Sigma, který teda skončil výsledkom 1-2 a vlastne potom tom zápase teda sa tam dokonca, čo jsem tak zachytil, sa aj skandoval proti Hápalovi. nějaké mm -hmm. ty Nejaké tie pokriky, chorály, nazvime to ako chcete, piesne. Já myslím, že to dost koresponduje s tím, co Pavel Hapal před, předváděl třeba i ve Spartě, že ty výkony jsou hrozně jako náhodný a i ta samotná hra je strašně na náhodu. Takže ono je možný, že, že zkrátka jako občas uletějí nějakému jako super výsledku třeba i proti silnějšímu týmu, ale zároveň je tam velká pravděpodobnost, že to zkrátka nevíde, protože ten, mi přijde, že ten systém jako ne, není, neexistuje. Fakt je to hodně o nějakých jako individuálních výkonech, když se někdo utrhne. <coughs> Líbí se mi třeba Rigo, což je vlastně jako původně, původně slávista, tak ve, ve, ve středu zálohy. Je takový jako kreativní a takový jako komplexní hráč, který by mohl vlastně se posunout s časem i výš případně vlastně Buchta dlouhodobě před, je schopný vlastně předvést zápas, kde, kde jakoby uh, evropským hráčem, ale jinak, uh, když to vezmeme jako obecně, tak tím, že tam chybí nějaká stabilita díky uh, jakým jako systematičtějšímu uh, vytváření šancí třeba, nebo, nebo i a tak, aby nebyly uh, tak velký trouble v té obraně, tak uh, zkrátka to podle mě chce nějakého lepšího trenéra, Tohle co samozřejmě, on vám pomůže jestli je to jako jinak. Nicméně, uh, myslím, že jako je čas na změnu. I když t... no. Už další víkend, nový kaos bez angažma. <laughs> uh, Teď těžko říct. Jako, jako rozhodně u Fanoušku nemá stabilní pozici. To je jasné. Uh, nevím, jak je to, nevím, jak je to uvedení. No. Takže je to A je to ještě umocnění tím, že. Uh, jako má jako sousedící regiony, že prostě Ostrava Olomouc, tak jsou to jako taky ty dvě velké moravské značky a, a ta Olomoucká teď má velký jako trhliny a, s tím, a když to vlastně zafokusujeme jenom na, tu herní stránku, tak tam máme, že jsme mě měli teď změnu trenéra, že se z pozice asistenta posunul do role hlavního kouče Jiří Saňák a vlastně teď dokázal bodovat v tom druhém zápase a myslím si, že tohle je i Uh, takové jako uklidnění pro, právě pro Olomouc, že se jim podařilo tak nějak zastavit jako ty, ten výsledkový horor, který měl na začátku jarní části. Mm. Ale, takže Výsledkový horor tam máme. Na druhé straně jsme zaregistrovali i taky trošku, mám to škandál, můžeme mm. to nazvat škandál, kdy jsme tam mali nějaké oficiální stanoviska, mali jsme tam nějaké výjmeny názorů mezi novinármi a právě tím vedením Sigmy Olomouc, konkrétně teda Uh, je to kauza denníka sport, konkrétne teda s novinárom Michalom Kvasnicom, kde vlastne Sigma Olomouc vydala verejné oznámenie uh, s tým, že vlastne nesúhlasí s tým, čo vlastne uh, novinár Michal Kvasnicak nejako verejne prezentuje, nesúhlasia s tým, alebo tvrdí, že to nie je pravdivá informácia, keďže Michal Kvásnice vlastne v svojich článkoch alebo v podcastoch teda hovorí o tom, že Sigma Mons má ekonomické problémy, hovorí o tom, že jsou uh, sú na štadióne teda, alebo v, v rámci tej Sigmy nějaký kostlivci, <laughs> kterých tak on tak uh, pomenoval uh, z metaforu. Ďalej hovorí o tom, že ta situácia jednoducho nie je dobrá finančná. Proste je to taká celkovo ako keby, ako keby vojna novinári versus vedenie tak Johnny, čo si o celej této kauze myslíš? Protože vyšli, vyšlo to celé to stanovisko, kde se samozrejme Sigma bránila. Ona dokonca dala verejnú výzvu pánovi Kvasnicovi s tím, že má zodpovedať na ich otázky. Ty tie otázky boli teda následovné, že aké ekonomické problémy má podle vás Sigma Olomouc, čo konkrétně máte na mysli tvrdením, že na Andrově stadionu sú podľa vás kostlivci a privývajú ich, Další otázka zo strany Vegenia Sigmy zněla, čo sa podľa vás děje s peniazmi v Sigme Olomouc a aké lukratívne zahraničné nabídky byly podle vás hráčom za To bola normálně reálna výzva a já ja jsem si až tak, normálne som si tak zamyslel, keď jsem to nějak čítal o tom, o tej celej kauze, že či toto je reálně, jakože jsem ešte nevidel, že by klub dával otázky novinárom. Mm -hmm. No, proto celý vlastně možná i tou jako odlišnou kulturou. Třeba když to srovnáme s tou Anglí, že jo, tak tam si novináři můžou dovolit podle mě daleko víc, že tam jako ta cesta celkem jako prošlapaná. a, a mm. když si třeba tam dovolí někdo spekulovat o nějakých problémech nějakého klubu, tak jsem neřad registroval, že by se nějak klub ohrazoval mm. proti, yes. proti tomu, co se někdo napíše. Takže myslím si, že tuhle tu válku jako ten klub úplně nemůže vyhrát. Vůbec no. ne? nemyslím si, že, že jako tyhle ty soudní spory, kdyby to došlo až takhle daleko, končí, končí jako tímhle tím způsobem. Takže z tohohle pohledu taková špatná, možná i špatný PR právě pro Olomouc, protože on, on, vlastně jenom řekl něco, co si jako z část fanoušků celou dobu myslí, a jenom to vlastně pojmenoval na základě toho, že on vlastně dlouhodobě pokrývá Michal Kvasnice a vlastně celý, ať už Ostravsko, Olomoucko, vlastně tak tento, tu, tu, moravskou část, má tam strašně moc kontaktů, vlastně on se tam odkazuje. Právě a ty kontakty se od, odkazuje v tom svojo, tej svoje odpovědi častokrát. Ano. má reálné výpovědi lidí, kteří pracovali v Sigme, alebo mají tam nějaké ty známosti, kontakty a tak dále. Mhm. Uh Přesně -huh, tak vlastně on těch vyjádření si vyměnili několik, Oni takhle vlastně to byla výzva na ty otázky, on potom Kvasnice vlastně vydal na stránkách Deníku Sport vlastně obsáhl, obsáhl odpověď na ně. Ale Olomouc na to zase reagoval tím, že oni to jako přijde nedostatečný a že tam nevysvětluje ty konkrétní věci, takže oni se takhle možná budou jako přepinkávat ty odpovědi pořád dál. Mm. Ale co tam vlastně jako vytahuje, že? tak nějaký ty kromě těch finančních problémů nebo uh, toho, že těch těch nabídkách tam šlo vlastně konkrétní nabídku jednoho z hráčů na od nějakého azijského klubu, uh, což uh, vlastně bylo odkazováno i na agenta toho hráče, mm -hmm. uh, ale vlastně... išlo o ponuku na Jakuba Pokorného. Ano, ano, přesně tak. Zaujímal se o něho teda korejský gwangju, mm -hmm. a který teda poslal nějakou vylepšenou ponuku za toho hráče, ale teda Uh, byla byla nějakou zatajená, povězme mm -hmm. Jo, přesně tak. No, ale vlastně většina těch věcí se točí prostě okolo okolo mináře, což, je, což je jako ten nejvyšší představitel vlastně Olmouce. Dá se říct, že on to tam jako cel, celý řídí a tak a mm, takže že jako od něj jde tohleto v uvozovkách zlo, který který vlastně jako tam popisuje popisuje právě klasnica a Uh, což zahrnuje prostě nějaký disrespekt vůči zaměstnancům, vytváření prostě atmosféry, ve které se nedá pracovat, uh, jako je takový ten bossing. Uh, mm. uh, a potom vlastně i právě to předržování hráčů je v podstatě dlouhodobý problém Olomouce, i když třeba to nebudou zatahovaný nabídky, tak uh, vlastně už tehdy, když měl Olomouc jako super generaci, Uh, a ty, ti hráči vlastně nakonec třeba častokrát stejně odešli zadarmo nebo za nějakou směšnou částky na, konci, na koncích kontraktu, tak vlastně v momentě, kdy je mohli vlastně speněžit za, velký, za velkou sumu, tak, uh, tak, neodcházeli. A vlastně uh, tím se tam vytvářel taková ta jako špatná atmosféra, prostě nedůvěra hráčů vůči, vůči vedení a podobně. Takže tohle to je jedna, jedna určitě z věcí, která, uh, která tam jako rezonuje už dlouhou dobu. <coughs> Ale ne, ono bys, trošku jako takový světlo na na konci tunelu vidím uh, v tom, kde by přišly právě ti američtí vlastníci, kteří uh, vlastní Vyškov, že o, čem, mm -hmm, o čem se vlastně mluví. O tom se právě špekulovalo před týdny, týždňami v našem podcastu, jsme o tom ano. rozprávali. Hmm, Přesním, to by mohlo být dost velké vysloboděně. Samozřejmě já se sa nevím, na kterou stranu se postavit. To je pro mě z této pozice velmi náročné, nebo jsem se to snažil nějak načítat, oboznámit se, o co tam vlastně išlo v tom článku, který teda vyšiel ako tá odpoveď na tu výzvu Sigmy, sa ešte hovorí príklad so zlým zaobchádzaním hráča Ismara Tandira, Tandira. Uh -huh. kde údajně teda on mal nějaké nafotené, nakamerované veci, ako z ním bylo zaobchádzane, že vlastne trénoval úplne mimo skupiny atď. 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 a tak ďalej tak ďalej, že vlastne tam byly porušované ty profesionálne zmluvy. Potom ho údajně, tak to povieme, tom ho vraj údajne rýchlo do, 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 tej, do, tej, do tej súpravy, odfotili ho tam, že trénuje s týmom a následně opäť potom netrénoval. Čiže je, je, tam toho strašně veľa, čo v tom, zprávě, tej správe alebo v té odpovědi napísal práve novinár Kvasnica. Takže veľmi zaujímavá, turbulentná táto Česká liga v tomto směru. Mám, tak jsme měli takový suchý období maličko, poslední týdny jsme neměli že, uh, tolik těch kaus, tak my minimálně tohle. Tak měli jsme už Já no, ale štěchá... říkám právě, jo, právě, jako myslím posledních 14 dní, že jsme řešili hlavně fotbal, to je, to je nezvyklé. Oh, a tak myslíš, že t... já si myslím, aha, ok, ok, lebo byly tu šušťákovky, potom tu byl zákaz prestupou, preslován, potom ty je... Uh, Gerson Rodriguez, tam se za chvíli dostaneme, tam vlastně pokračujeme v nějakých týchto. Hmm. Mali jsme tam Slovan a zápas Dynamo Moskva. Mm -hmm. <laughs> vlastně Vavro proti Haraslínovi. Vavro, Vavro, Vavro proti Haraslínovi, Vavro... Vavro proti Žilině. <laughs> no, tak jo. <laughs> no. Je toho no. dost, no. Jo. A tady ještě teda pár těch detailů, tak uh, uh, že tam vlastně dávali... Uh, jako, takový jako ty praktiky, jak co, co očekáváš, nevím, od uh, telefonního operátora, ale ne od fotbalového klubu, že uh, takový ty. Co znamená? Co <laughs> ne, co tak znamená? Ta, tam vlastně mluvil o, o tom Jemelkovi, který v současné chvíli už uh, hraje hraje v Plzni, tak vlastně že uh, v tom. <laughs> Že si, si předtím, před než odešel na hostování do Belgie, tak měl prostě nějakou domlu, domluvenou uh, jako prodloužení smlouvy. S tím, že vlastně oni ho nechali, nechali odjet, ale vlastně potom ta smlouva, kterou měl podepsat až, až Belgii, tak najednou vypadala jinak. A oni, oni mu údajně řekli, že jestli se ti to nelíbí, no tak se vrať. Takže, mm -hmm. takže to, to mi přijde jako <laughs> jo, hodně hodně od mobilného operátora úplně. <laughs> <laughs> Okej. Okay. Uh, takže, takže tak, se tak, si no. posunout dále. No. Jo, pojď, pojď, pojď. Máme Já to myslím, že ono, jenom, jenom ještě, to, ještě, to, možná uzavřu právě tím, uh, že mi to přijde trošku jako neprofesionální od Olomouci, že, že možná by, klidně by mohli vydat nějaké prohlášení, že zkrátka se od toho distancují, že to není pravda nebo nic takového. Ale, by jako hru mediálnu. Ale jako jako přestřelku a prostě pitvat se v tom, šťourat do toho, tak to prostě akorát, akorát víc smrdí. No. Takže... A dávat otázky. No, dávat otázky <laughs> novinářům. <laughs> mě, mě, to jako, že ne, mě to pobavilo. Uh -huh. že já bych se očekával fakt, že stanovisko, jako v případě právě těch velkých týmů, čo jsme tak už boli svědkami, já nevím, byla uh, bola kauza Real Madrid a niečo, bola kauza Arsenal a rozhodcovia. Proste vydám stanovisko, nějakou sa voči tomu prostě ohradím, vyhradím, možno poviem, ako ďalej budem postupovat a a decid. A prostě nikto nerieši nejako špeciálne, chápeš? Hmm. Ale akože dávať tu otázky, to zase nějaký mudrý človek musel toto vymyslieť. Hmm. Že ideš tu hrať cez čtyři fotbalové weby, portály, nějakou takovou hru. To je... Uh -huh. Nevím. Ja som něco také podle mě zachytil v Nitre. Tí jeden okay. čas dávali riadne bomby na Twitter. Som bol až hotový z toho, čo tam, čo tam čítam. Uh, Popravde, teraz som to už dlhšiu dobu nesledoval, že či stále pokračujú v tom trende. Ale keď sme rozprávali o tých kauzach, tak mi to napadlo, že mal jsem to na jeden diel prichystané, že vlastne to spomeniem, ale potom je sa nejako zakecali a ja už som to zabudol vytiaľnúť. Mm -hmm. Takže vím, že nitra tam jeden čas na tom, že yes. tedy šla celkom pekně bomby. A ještě Jezopádně... jenom, promiň, ještě, ještě naposledy tě to oskočím. Ještě máme něčeho. Je, uh, že vlastně další, další jeden, jeden novinář tak na Twitteru uh, zveřejnil podobnou bombu, nebo že zkrátka uh, řekl o Slovácku, že, že, má, že má jakoby finanční problémy a že snad jako chodí hráčů výplaty pozdě a podobně. A tak hned vlastně se pod tom, v tom vláknu vlastně na, na X a se tam hned strhlo prostě bacha, bacha na to, budeš mít za chvilku na, zase nějaký na, nařecení za lži a, a podobně. A, a tam je to ještě, ještě fanoušci to dávali do spojitosti s tím, že Slovácko je vlastně napojený na tentokrát mináře s tvrdým I, bývalého vlastně kanceléře prezidenta republiky Zemana. Uh, takže to dává do souvislosti i s tím, že uh, teď zkrátka už jako není ta finanční podpora z téhle strany tak velká takže uh, ty, tyhle ty problémy zase můžeme mít uh, za nějaký čas na očích hmm. ok <laughs> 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 ještě něco? <laughs> ne, ne, můžeme klidně přejít právě na Slovensko uh, kde uh, teda se, se, se už začala vlastně ta druhá část, tím, že se teda tabulka rozdělila na, na dvě části na stavba, přesně tak Uh, je to trošku jako jiný systém než, než v Česku, nicméně tady vlastně se uh, tabulka teda dělá jenom na dvě části a, a týmy spolu hrají dvakrát, dvakrát, každý s každým, ne ještě. Mm -hmm. v těch. Mm -hmm. No tak uh, jaký zápas by si tak jako vybral k rozebrání a jestli, jestli tam stojí za řeč uh, nějaký, nějaký už je individuální nebo týmový výkon? Tak mám tu něco hm? vytrhnuté z mm -hmm. Tam jednak jsme byli, alebo jsme tej kauzy toho Rodrigueza, plus se nám tam objavuje velmi zaujímavý uh, talent uh, mm. zoslovanou, takže to je nějaká jedna věc, ale můžeme možno právě začat uh, s takým tým největším šlágrom kola, kde teda Trnava, jo, dá se podat jednoznačně, porazila Dunajskou stredu a vlastně Trnava sa tým pádom trošku tak oddělila právě Dunajské středy v tej tabulke, aktuálně teda ten rozdíl bodový mezi třetím a čtvrtým místem je už 5 bodov, čo by Trnave zabezpečovalo práve účasť v pohárové Európe. S tým, že tento zápas skončil 3-0 do prvého polčasu, to vlastne bol taký klasický asi nudný zápas, kedy vlastne ide o veľa, pretože ak by teda Dunajská streda zvítězila, tak by preskočila práve tu Trnavu. A nakonec teda v závere prvého polčasu se presadil teda uh, Azangov, uh, uh -huh. respektive jeho center tam zapadol keďže to byl vlastně vlastný gól azuana. A potom se to nějakou už zlomilo na stranu Trnavy. Uh, dával tam vlastně uh, gól Zelkovič a tretí gól teda potom ještě přidal Michal Duriš, který tam poslal krásnou klubu. je je z Polzenské klub, rybička. Už to tak netrjafalo, jakože uh, vo výške už tak trošku tak by se že padalo, uh -huh. ale krásně to trafil. A vlastně... Uh, by som povedal, že tak stvrdili jednoznačné vítězstvo Trnavy. Hlavne teda v tom druhém poločase to už bolo viac na jednu bránu. O, tréner Trnavy teda komentoval slovami, že často ten jeden gól nejako rozhoduje a oni ho strelili a potom to už dokázali zlomit na svoju stranu. Ale skutečně ten prvý poločas byl taký nemastný, neslaný, kde to mohlo možno dopadnout na obe strany. Trafila se Trnava a už potom se to celkom, celkom rozbehlo a môžeme nakoniec konštatovať, že to teda bylo zaslužné vítězstvo. Jinak rozprával si o tom uh, klukovi <laughs> Michal Ďuriš, pět zápasů, jako zimná Trnavy a mm -hmm. střelil už čtyři góly. On si vlastně odlatil rád... jenom, jenom na dovolenou na Kypr, ale pak se vrátil. Takže <laughs> tam odehrál asi dva zápasy. Ještě <laughs> no, na Kypr a pak rozvázal smlouvu. No. Byly to iba dva? Dva nebo tři zápasy, myslím, nebo něco takového? Nebo na nehradal. tři, ale to je jedno. Ja, ja. Dva nebo tři, <laughs> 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 nějaká zásadná, zásadná zmena. Každopádně v výborné formě a 5 zápasů 4 góly, když tak povím na cásku, tak nejlepší střelec Slovenské ligy má 10. Hej, mm. on už má teraz vlastně 4. To je stále Polievka? Yes. Mm -hmm. Druhý je Čavrič. Stále. Mm. Ten, už <laughs> Tam to asi <laughs> ten, ten asi bude nezměněn, ten asi podle mě v první trojce skončí. No. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Takže teda vás s důležitým víťazstvom. No a máme tu ještě právě Slovan, který teda si kráča jednoznačně za titulom tam velmi veľmi nie je o čom, ale možno by sme tu mohli spomenúť. já už si tu pekne tak scrollujem tu, ten můj word uh, hráča, ktorý sa volá Nino Marcelli, talianské mm -hmm. meno, a je to vlastně 18ročný kluk, ktorý A to slova? Z... Áno. Mm -hmm. A ještě ako priznám sa, hľadal som iba klasika, že Transfermark a podobne. Mm -hmm. Že či tam nebude nejaké to talianské dole svieky, vieš, ten mm. Že má druhé občanství třeba nemá. Hmm. Nič, ale hmm. pojďme si upřímně Slovenská liga, 18-roční kluk, ty dáta nemusí být logicky nějako no, ještě plné. Každopádně, když se povědí Nino marčeli, tak si pověď, že to je jasný talian. Každopádně on rozhodl vlastně už uh, druhý zápas v Rade. Naposledy teda rozhodl zápas uh, v rámci slovenského pohára, to bylo proti, proti Žilině, se vlastně hrálo s tím, že vlastně má iba 18 rokov a celkovo jeho bilancia je viac než len dobrá. V Ligue dal už 7 gólov, takže máme tu nějaký nový slovenský talent, který fakt drtí slovenské ligy 18 rokov s tím, že už sme tu rozprávali možno, že Slovano končí strašně veľa hráčov, že jednoducho ten káder majú nejako prestárnutý, čo možno doplním aj faktom, že Slovano má najstarší káder v celé Nikalige alebo Nikalige, sorry, s, tým, že priemerný věk je 28,4 roku. Uh -huh. Čiže aj na takýchto hráčoch, podľa mňa, by to mal Slovan postaviť a vydať s takovou trošku inou cestou. A nemožno tou cestou tých 30-ročných, neviem, uh, slovanských veteránov, <laughs> ale že možno něco vyťahnu právě takéto uh, akadémie, mm. alebo minimálne aspoň urobiť nějaký taký vhodný kompromis a potom tých hráčov samozrejme nejako speňažiť a nejako to točiť, predávať a tak ďalej. Takže takáto nejaká svet, na konci tunela, čo si možno aj samotní fanúšikovia Slovanu tak tajně želajú dlho, že možno vidieť viacej slovenských futbalistov, viacej mladších futbalistů, tak máme tu Albo, tohto mh, ale, možná bych čekal, že i se jich tam dostane víc takhle, když už je to víceméně rozhodnutý, ale nezaznamenal jsem, že by tam jako nějak výrazně dostávali minuty jako víc těch, těch juniorů. Nebo, nějaký jsem no. zaregistroval na lavičce, ale mm -hmm. nebylo to nič také výrazné, že teraz vysloveně hraje juniorka, ale já si popravdě myslím, že ono to aj přijde. Mm -hmm. Ale podle mě asi se ty kontrakty, víme, že tam strašně velká hráčů končí. Minulé jsme to narátali, myslím, že to bylo 10. Myslím, že sa možno aj čaká na to, že ako sa to vyrieši s tými kontrakty, kto ostáva, kdo neostává. neostáva, a už když to bude nejako asi známe, tak se tomu ten slova na nejako uh -huh. Ok. No ďalej, ak sme už pri tom slovane, tak ještě můžeme si rozobrať uh, pána Gresa Rigesa, ktorý nás zatiaľ uh, bavil na erisku, či už to bolo v rámci tej konferenčné ligy proti šturm grázu, alebo to bolo v rámci uh, slovenské ligy, napríklad v, v tom zápase v tom zápase s so tak teraz už má ten súd, na který se vlastně nedostavil, s tým, že víme o čo jde. už jsme o tom rozprávali, keď právě Gerson prestupoval, je tam obviněný z násilia voči jeho bývalej partnerke, uh, hrozí 15 měsíční trest od natě slobody. Uh -huh. A to jenom s podmíněným odkladem. a to je vlastně soudní řízení jenom právě u tohohle sporu s toho bílou přítelkyní, a jinak má na krku další dvě obvinění, Z, napadení vlastně uh -huh. před tím nočním klubem 219 a 2022. Uh -huh. Přesně tak. Čiže hrozí mu 15 roků s nějakým podmíněným odkladem, s tím, že teda uh, se tam požaduje aj nějaká, nějaká terapia na zvládání hněvu, který teda podle prokurátora hlač, hráč vôbec nezvládla a potom aj nějakou žiada prokurátor uh, finančné odškodnenie, tak by som to povedal, finančnú náhradu aj pre tu tú, tú obeď. Mimochodom, súd vyniesie verdikt 27. marca. Uh -huh. A verke či neverte, je to jeden deň po tom, čo Luxembursko odohrá svoj zápas v rámci kvalifikace na majstrovství Evropy. Hmm, proti, proti Gruzi. baráže. On vlastně by to, je to tak. Ano, vlastně 21. hra no. je ten první zápas a kdyby postoupili, kdyby postoupili tak 26. buď proti Kazachstánu nebo proti ano. Řecku. Ano. A 27. se soudí, kde jsou Rodriguez. <laughs> Náhoda. <laughs> <laughs> no. <laughs> Takže, že by, to, že, by to, zařídili tam Kazaši nebo Řekové. Jo? <laughs> tak, ale takto doslova, jako jsem to brázil som Twitterom a právě to tak bylo i spochybňované, <laughs> Tvítrovou Twitterovou stránku, která se volá, že Football in Luxemburg. Uh -huh. Velmi populárná to stránka aktuálně <laughs> A oni to tak právě spochybňovali, že či to je náhoda, že dostává deň po uh, tom kvalifikačním zápase, však pro Luxembursko by to bylo neuvěřitelný moment, kdyby se tam dostali uh -huh. na to euro. Takže uh -huh. Takže taky trošku spochybňujeme nezávislost můžeme môžeme to takto povedať v Luxembursku, tak uh to -huh. takto na dělku. Uh, takže 20. teda 7. marca budeme definitivně vědět, že čo si z toho teda Gerson Rodriguez jako odnesie ale čo jsem tak číta, tak často se právě nějako uh, skloňuje podmínka uh -huh. rok půl, 15 měsíců jsem našel na internete a tak uh -huh. vlastne, Gerson Rodriguez teda nepůjde ne, ne sedět, ale uh -huh. dostane podmínku a bude dobré, Slovan ho vlastně podpisoval s tým, že Věděl, do čeho no a hlavně tam je, že oni nemusí, jo, oni nemusí uplatnit obci, takže i v případě vlastně, to že je hmm. Ale zatím, povedzme si upřímně, Gaston no, Riggs za velmi dobré ano. výkony. Ale teď otázka, a... teď vlastně nebyl k dispozici, nevím proč, při tom posledním zápase. Jestli třeba jenom nestihl ten soud, ale plánoval tam jet. <laughs> <laughs> Asi ne? Asi ne, ale, ale nevím, no, že jestli vlastně od té od doby, co vypadli s Grácem, tak odehrál vlastně ten další zápas, ale mám pocit, že potom už úplně nenastoupil. Ale, ale uh, uvidíme. Právě jsem zvědavý teď na, na, tu, na tu část sezóny, kdy už jako nepůjde o mnoho, kdy vlastně se bude hrát hlavně o ten slovenský pohár, ale, mhm. ale jinak, jinak vlastně tam nebude tolik těch soutěžních zápasů, kdyby o něco šlo. Ale ještě mi vlastně teďko zaujala docela otázka, taková jako československá. Přijde ti, že kdyby nějaký hráč přestoupil ze Slova do Bratislava do Plzně, takže by to pro něj byl v nějakým nějakém ohledu posun? Jednoznačně. I do toho třetího nejlepšího českého klubu? Tak vidíme to, že ze sportovního hlediska tak v té konferenční lize tak Plzeň toho předvedla víc. Vlastně i no, statisticky byl jeden z nejlepších týmů v konferenční lize. Ano. Takže a tohle to určitě nesam. a peníze, a peníze nevím, dáva, jestli finanční, jsou. No, peníze s... nevím, uh -huh. Slovan údajně platí velmi dobře. Lebo právě, že Slovan měří na tu ligu majstrov, uh -huh. hej vždycky, na tu evropskou ligu, on měří tam, kam potom spadne jedna věc, ale on se právě na to snaží těch hráčů nějako namotivovat a možná je tak tým nějakom přeplatit. Uh -huh když to Plzeň možno to nemusí. Čiže to je to ale je těžko stále povedať. Stále jako Plzeň asi tak, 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 tak umí, taky nejlepší hráče zaplatit, takže dejme tomu. To je asi, to no. taktiež pravda. Hmm. Otázka, že já ja jsem skôr myslel, že ako by to bylo finančně výhodné právě pre Plzeň. Hmm. Že či ty hráči tej kvality Slovana, dajme tomu, máme tu teraz nový nějaký talent plus nějaký tak... hráč, který by mohli být zajímavý pro Plzeň. Tak dejme tomu, kde By to, to bylo výhodné za tu kvalitu zaplatit sumu, kterou chce Slovan, uh -huh. tak, aby jsem to jo. povedal. Já myslím, že kdyby to bylo, kdyby David Stralec patřil Slovanu, tak tohle by třeba smysl dávalo. Uh -huh. Že že to je jako dostatečně, dostatečně kvalitní, že... hráč. Uh -huh. Že by se vlastně stralec mohl koupit, uh -huh. ale hned predať. Jo. Protože je tam obci. Ale že to přesně jako hráč, který je ještě dostatečně mladý, má, má prostě uh -huh. dejme tomu ty evropský uh -huh. měřítka docela jako minimálně na to konferenční ligu určitě. Na konferenční ligu určitě. No. Ale a jinak vlastně když se promítneš celý ten kádr, tak mi tam nepřijde tolik jako hráčů, právě jak už se zmiňoval, že ten kádr, kádr no, vlastně. je se přestádli, takže vlastně, ty kádery, mh. určitě. Takže tohle vlastně jako jediný hráč, který by mě napadl a mohl by vlastně být i přínosem pro pro pozeň, no. mm. A i jako vlastně. s nějakým nějaký potenciál a tak dále. Máš úplnou úplnou pravdu. Jinak když se pozeráme ještě nějaké jiné zásadní momenty v rámci eh uh, Nike ligy, tak uh, máme tu i taký nový, poviem objav Martin Rimarenko, 24 roční útočník, taktiež z Bystrice, jako ako Polievka, uh -huh. u svoj uh, 9. tohto sezóny gol Takže vlastně, ak sa pozrieme na tabulku tak máme tam práve Polievku, Čavriča a potom práve Rimarenka. Obaja sú vlastně z Banskej Bystrice. A no, a síce u Polievku se už vlastně špekuluje veľmi dávno, že veľmi dlho, že by mohl odísť. A vždycky sa to nejako spája so Slovanom, údajne Polievka by tam veľmi uh -huh. rád išiel. Nebo Baníkem Ostrava alebo, hmm. tak je to vlastně velká šance, že Bystrica vlastně přijde o dvoch nejlepších útočníků, alebo dvoch nejlepších strelcoch hmm. uh, v rámci teda jedného prestupáku, co určitě nebude pro nich hmm. velmi dobré. A tam je zavňa... teda... jenom zajímavý, že navzdory tomu, že mají takhle dobrý střelce, tak jsou v té druhé části. Jsou S... druhé hmm. části, hmm. přesně tak, co je velmi zajímavé, ale vidíme, že někdy prostě lepší si ty góly rozdělit, hmm. jako mít toho jedného, alebo dvou střelců ale minimálně ty hráči, pro nich budou zaujímavý z hlediska toho predaja a té ceny. Mm -hmm. Takže taky to nějaký point se vlastně odohral. A teraz otázka na teba. Už jsme to rozoberali, že teda Franz Traka přišel do Michaloviec, zabludil na východ Slovenska, uh, tak daleko ještě asi nebyl. <tělící> Tam je taky vecela světobežník, on střídá ty strašně Já vím, že je, je světobežník, ale či by byl tak daleko? No. Uh, <laughs> nevím, asi skvorně tak typni si, kolko bodů uhral za tři zápasy co odhráli Michalouce. tak vzhledem k tomu, že jsou předposlední mm. tak bych řekl, že moc ne ne, počkaj, no. počkej, počkej ne, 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 my jsme to vlastně řešili, tam je Gino van Kessel že oni teďko jedou takže to bude tak 7 <laughs> bodů třeba 7 bodů no, přesně 7 yes. bodů za tři zápasy, Franz Traka robí na východě Slovenska, v slovenskom Michigene, mm. skutečně zázraky. A získal 7 bodů, mám tu ještě i porovnání, uh, ano tak, před příchodem Franců, uh, Francu Francu to bylo 20 zápasů, 6 bodů. Mm -hmm že vlastně Franz Traka za tři zápasy získal více bodů jako Michalovce za 20. Aha, ale já jsem v tomhle tom teda tým Košice, který vlastně pořád má ještě pětibodový náskok a hraje tam hlavně Jean Medvěd. Protože tohle to <laughs> díky jménu. My jsem najednou... <laughs> Tadí, Sice... Ale proč Jean Medvěd? Jakože to jen kvůli jménu. No ne? Jasně. Jako pál... <laughs> ale ne, to pálí. On, on, vlastně poslední zápas se docela rozstřílel a pomohl právě Košicím sbírat taky docela pár, bod, pár jako hodně důležitých bodů. OK, budeme budem no, když se budem podíváš na tu sestavu, tam je ještě jeden hráč mě tam zaujal. Ino, Inočenty se jmenuje. <laughs> <laughs> takže, takže tě potěším, že tvé, tvé domácí košice teda v tomhle tom favorizují víc. <laughs> košice nejsou domáce, no, skoro. ale můžem. skoro domáce může být. Dlouho už nebudu, ne. ale jo. No. Takže nevěříš Francovi, že to prostě dokáže. Je jako, on je blázen, no. na to desiaté místo aspoň, které by teda zaručovalo jistotu hmm. nezostupu. Namíchá jim tatarák, ke jeho dobrým zvykem, to je pověstní v Česku. <laughs> že vždycky, když o něco to jde, no, že on vlastně jako team aktivita je, že prostě on, on uh, se, se, nastrouhá tatarák <laughs> a všechny pozve. <laughs> a oni, po, po, okay. oni, oni, jsou potom, že jo, hladoví, protože jsou plní sisyrovýho masa a pak chtějí další. Takže trhají soupeře. <laughs> <laughs> Tak to jsem nevěděl, ale Franz Straka nás může klidně pozvat, já to do Michalově znám až tak daleko a můžem skočit na šíravu, na kamenec. Yes. Tak asi teda můžeme se ze Slovenska uh, posunout <laughs> ještě dál a teda naš, do naš, k našim krajankům, kteří působí různě po Evropě. A když, okay. když, teda začnu uh, u Čechů, tak uh, v rámci Premier League, tak tady máme teda naše dva zástupce Součka s Toufalem, kteří teda uh, vlastně West Ham ztratil z Bernley, ale Soufal byl docela vidět v tom zápase, hodně, hodně vlastně centroval a Burnley to dělal docela problém. Souček zase mohl dát gol už druhý, druhý vlastně v řadě, ale nepovedlo se mu to. V Bundeslize tak Šik vlastně rozhodl o remíze, nebo vlastně když ne Bundesliga, ale v Evropském poháru proti Karabachu, tak vlastně dával ten gol na 2-2 ale vlastně v Lize vypadal hodně frustrovaně z toho, jak malý servis mu jeho spoluhráči poskytují vlastně v zápase proti Wolfsburgu, ale, takže byl potom i střídaný. No a Hložek měl své klasické minutky v závěru zápasu Bundesligy, ale větší minutáž, nějakých 57 minut, měl právě Evropský Lize a Kovář vlastně odchytal celý ten zápas. A ještě vlastně v Itálii, tak tam Jankto začíná být docela důležitý pro Kaliary, s tím, že předtím dával svůj první gol a teď už nastupuje vlastně pravidelně v základu, má tam pevné místo. A ještě další vlastně bod z toho z evropských pohárů, kdy Antonín Barák rozhodl o výhře Fiorentiny proti Makabe Haifa v konferenční lize. V mm. Slovensku to je mm. tak zajímavě. Ještě pro se. Ještě mám jedno takový... Uh, tak víče si válí tě! No jo, ale tentokrát je to z, z těch menších lik. Uh, Michal Sáček vlastně dal svůj první gol a taky vítězní za Jagielloniu uh, Bělastok v Polsku, což byl vlastně souboj, souboj, souboj o první místo v Polské lize. Ale to do Polska! Měl ale měl do Polska. Byl, to, byl to zápas o první místo, takže... Je... tak my máme Bobčeka v Gdaňsku a ti mě rozprávám. No, ale... Gdaňsk je aktuálně na prvom městě v druhé polské lige v druhý <laughs> no. No, v druhé polské, tak jsme zastoupili no Nesný, ale tak tohle no. je docela důležitý ne? jakoby Polska, já vím, že ne, to není top liga ale první místo našich sousedů ještě, u tví, ještě když máš přítelkyně z tohoto krásného státu tak uh, bys to mohl ocenit no, tak já už se <laughs> pozor jako se Bobčekovi darilo v posledním zápase nedal teda gol ale Gdańsk vyhrál. Vyhral no. okay. Vyhrál 1-2, takže Bobček ťahá Lechu Gdańsk do první polské ligy, když tu vyťahuješ úspěchy českých hráčů v polské lize, tak do budoucna to už se já. Zrovna tu Lechu mám celkom nasledovat. <laughs> Vím, co se tam děje. Okay. <laughs> Máme nějaké záběry z tréninku, keby si chcel. No, tak to je dobrý insight. To podle mě yes. takovýhle pokrytí nikdo nemá. Rozšíří, rozšíří, rozšíříme to ještě na Poláky. <laughs> je no, je je ale když vidíš, jak Jagiellonia, uh, oskore před Slaskem Vroclav, se kterým právě hráli teď. Mm, mm. <laughs> Já už <až> tolko nevím, <laughs> přiznám se jako tý... jen ja vím, že komu mám fandí a koho nemám rád. <laughs> <Jo>. <laughs> tak to mi stačí, no. Okay. Nemám, rád Arku, nemám rád Arku Aha. A, a ta hra je aspoň sedia. první ligu? Ta hra je tiež druhou a jsou hmm. druhý. Právě za tak výborný. A tak to, co teda Slováci v uh, jiných ligách, než je ta Polská? <laughs> <laughs> tam jsme neboli až tak úspěšní, přiznám se. Mm -hmm. uh, skôr to bylo také nemasté neslané. Máme tam vlastně, abych uh, aby som to jako prešel, Hansko dohral klasický celý zápas. Uh, hráč hrá až dnes, Roda klasicky nechytal. Valiant byl zraněný v zápase proti Barcelone. Greif teda tradičně uh, na lavičke. Škriňar zraněný, to už víme. A ak sa nemýlim, tak Lobotka odohral celý zápas proti Torínu, ale to si radši ještě overím, ale tak sa mi vidí, že keď jsem to pozeral, tak to bylo práve 90 minut uh -huh. s tím, že vlastně Lobotku čaká zápas proti Barcelone. To už všetci víme. Ano, přesně tak, 90 minut Lobotka, ale bez nějakého výraznějšího nejakého zásahu. Pozeral jsem aj Beneša, ten tentokrát nebodoval, odohral tam vlastně zápas po v tom uh, trojzápasovém distance. Uh, Ondrej Duda taky ještě bez gólu, bez asistencie samozřejmě do zápasu naskočil. A mm -hmm. to je tak všechno. Vlastně příštím týdnu už budeme znát nominace do reprezentací, tak to si určitě projdeme, že tam tihle hráči budou figurovat. A... Kolik polských fotbalistů tam bude. <laughs> Rozhodně. Uh, no a tady ještě máme tedy naší rubriku na závěr, objev koučů bez angažma, tak jakýho je no ano, já už jsem dal objev, já už jsem dal objev, oh, ok, to je Rymarenka, ano, mhm. tak je, já to možná trošku obejdu a zmíním vlastně, uh, asi ne... Uh, asi jako taky by mohli mířit někam do zahraničí, nicméně, když se nám blíží reprezentační stras, tak vlastně teďko v zápase proti Spartě, tak se hodně mluví vlastně o hráčích Plzně, kteří by mohli nakouknout právě už do té nejbližší nominace a kromě teda Chorého, který ho teda budou asi že někteří dokonce říkají, že když tam bude chorý, tak nebudu fandit trepra a podobně. Tak vlastně jsou to Pavel Šulc jako nejlepší střelec ligy. A jako relativně ještě perspektivní hráč, takže by mu to mohlo pomoct i k nějakému přestupu. A zároveň asi nejlepší výkon, takový nenápadný v tom zápase podal Robin Hranáč, Vlastně stoper, stoper Plzně, který má v podstatě všechny atributy, které by mu mohly pomoct třeba i právě v nějakém, uh, v nějakém třeba evropském klubu, protože je dostatečně rychlý, technický, v ob, ob obraně nestrácí, takže myslím si, že Robin Hranáč je jméno, který by se mohlo v reprezentaci objevit a třeba by mu to mohlo uh, vynést i nějakou, uh, nějaký zahraniční angažma. Mm, takže okay. Robin Hranáč. A to by bylo asi teda pro dnešek vše, jestli nemáš nějaký, nějakou ještě perlu na závěr. No. Máš? Mně je to perla Budeme právě v tom našem Premier League podcaste rozoberať vlastně ty zápasy i tých českých týmů, k mm. tomu se nevyhneme. Tak typy. Okay. Presné typy, výsledkové. Aha. Tak uh, Plzeň 2-0. Ok, já dávám 2-1. Uh, Slávě <laughs> 3-1 po základní hrací době. A, po... a potom? a ještě v prodloužení to ro rozhodne rozhodné van Buren Burenty. Takže Slavia a čtyři goly Jácečku. Yes. Majka Maňana. <laughs> a Sparta? A Sparta, podle mě by to mohlo být nějaký třeba, tak budeme věřit, tak třeba jedna jedna. Že to bude takový... A bude se ale alebo nebude se žehlit. To je zásadná zpráva pro nás. <laughs> <laughs> Nakonec se nebude žehlit, bude to zajímavý, ale padne málo gólů. Já mám OK, OK. já ja mám Spartu, že Praha 2-1. Mm -hmm. Slavia povím vlastně musím povedať 3 -0. to jinak nemůže skončit skončiť. No, do, ha, můžeš... To si bol dobrý typ. Mm -hmm. Když dáš 2-0, tak stejně to ešte ti tam zbýva něco No právě to ještě jeden gól musí padnúť. Mm -hmm. mm, tak 2-0 po hrácej dobe. Mm -hmm. <laughs> A potom to už Slavia nejako dá. A pozem vyhrá OK. Tak se to zase shodneme. Takže, takže 2021 2-0, lomka 3 0. Okay. Yes. Tak jo, tak snad to takhle vyjde a budou, budou teda hned dva postupící. A to je pro dnešek vše. Budeme se těšit zase příště. Mějte se hezky, ahoj. Čau tě.